sin Dobré ráno, já vás vítám u nového vlogu, už třetího, tady z Ameriky. Dneska je neděle a já jedu do centra, protože dneska máme den otevřených dveří a budem provádět lidi skrz budovu, včetně mě, takže jsem z toho celkem nervózní, ale měla bych provádět snad jenom dvě skupinky, tak a někdy ke konci. Takže snad to bude v pohodě. Opět jsem byla poslaná na nákup, ale tentokrát je to pro nás, jako svačinka a potom budeme mít i pizzu k obědu. Ještě pro mlíko. Dobré ráno, máme tady úterý, já mám dneska do kanceláře jít až na jednu, protože máme večerní akci. Dneska máme klavírní koncert, bude se hrát Má vlast. A včera jsem byla v kanceláře asi jen dvě hoďky, protože v neděli jsme tam byli docela dlouho a vlastně ode dneška do pátku máme každý den nějakou akci, takže abychom to zase nepřeháněli. A pak jsem se po práci šla projít, prošla jsem si přes pár ulic, prošla jsem si přes Times Square, kde bylo spousta lidí, ale zároveň, když jsem tam byla před 5 lety, tak jsem tam byla víc k večeru a to tam bylo ještě o mnohem víc lidí, ale už včera to byl masakr. No a pak jsem si zašla ještě do Targetu, kde jsem si koupila tady ty pimple patches od Panoxilu, který mají být jako nejlepší. Už jsem je tady měla večer, tak jsem je strhla a jako trošku možná pomohly, ale budu je zkoušet ještě dál, jestli je to takový zázrak. A teď si tady na televizi pouštím nějaký vlogy,
takový pomalý ráno mám. Koukala jsem, že dneska přišla nějaká práce, takže to taky udělám. A pak si udělám oběd a pomalu vyrazím. Taková klasika, dneska jenom spousta vod a víno, protože navíc nebyl budget a tady za mnou velmi vkusná dekorace na Halloween, bych řekla. Procházku Dumbem, kde už jsem vlastně byla před 2 týdnama. Tady vlastně jdu pod Brooklynským bridgem, mostem. A dneska máme zkoušku v Dumbu právě tady ohledně zítřejší akce Noc literatury, která vlastně není v Českém centru, ale je trochu někde jinde a tady taky vlastně nebude, tak nevím, proč máme zkoušku tady. Tady je pokoj umělců, kousek právě od toho sálu, kde byla včerejší akce, tak tady vyzvedávám zbytek věcí, které tady zbyly, aby tady už nic nebylo. No, ranní schůzka, meeting byl v tom Dumbu, s tím, že já jsem myslela, že to je teda ohledně té zítřejší hlavně akce, ale nebylo to vlastně skoro vůbec o té zítřejší akci, ale byl to takový pravidelný meeting Euniku, což je vlastně spolek evropských zemí, který právě takhle kulturně rozšířují povědomí ve světě, takže to bylo jako fajn takhle tam nahlídnout, ale zároveň to trvalo 2 hodiny a už to bylo fakt jako dlouhý. No a hezky mě začala bolet hlava, teďka je teprve 5:30, myslím. No a dneska bude akce snad jenom do 9, ale pořád je to ještě pár hodin, co tady musím být, takže jsem zvědavá, jak to zvládnu. This old man in the metro, they could be Kafka, you know. And so, and then I thought, okay, well, there is a piece of Kafka, very, you know, it's Felix Bauer, actually, not piece of Kafka, but of his world. Dneska máme Evropskou noc literatury večer, takže jdu do kanceláře až teď na 1. Byla jsem se trošku projít, byla jsem v takovém mini obchůdku, v kterém už jsem jednou jako byla, ale byla jsem na jiný adrese, tak jsem se chtěla podívat, co mají jinde, mají podobné věci, ale je to takový roztomilý, růžový, tak se mi to tam líbilo. Easy to switch into another language, even if it would be maybe, you know, easier in a way. And also when you really read, I taught a course on Kafka, so this is how I came actually across, this is how the idea to look for Felix's family came into my head. The only real road in the area, his father would say, the only one you can drive on in fifth gear. Tak dneska máme už po akci,
nemusela jsem tam být úplně do konce, než všichni odejdou, ale jako byla jsem tam do skončení. Měli jsme to cca do 10 a naštěstí jsme to nemuseli ani uklízet, protože to nebylo u nás, ale bylo to v ukrajinském institutu. A moc pěkný barák, mají ho hnedka vedle Central Parku, je taková historická budova, dřevěný schody a tak, takže moc pěkný. A z centra jsme jeli taxíkem, takže taky moje prvenství v New Yorku se bude taxíkem. Jeli jsme jenom pár bloků, ale měli jsme jako věci, takže aby jsme to odnesli. No a myslím, že jsme tam byli i rychleji pěšky. Vydala jsem se do Green Village a než jsem došla tady k vodě, tak už jsem si musela na sebe nandat svetr, protože dneska celkem fouká, ale teďka jsem zase na sluníčku, tak mi je celkem teplo. Tak nevím, jestli se zase slíknu a za chvíli zase oblíknu. A tady za mnou je takhle taková železnice a ono to vypadá, že jako po ní ještě může jezdit vlak, ale není to tak, je tam vystavený park, je to udělaný ze staré železnice a vlastně je to taková promenáda slash park, kde jsou prostě kytičky a keříky a tak. Tam se vydám až potom, ale teď jdu do tady toho parčíku, to se jmenuje Little Island. Na chvíli jsem si tady sedla, protože je mega hezky a já mám ještě dneska čas, než půjdu do centra, i když vlastně dneska bych vůbec do centra chodit nemusela, ale byla jsem poprošena, jestli můžu pomoct dnešní akci večerní, což jsem odmítnout nemohla, jednak protože se budou promítat vlny a to jsem ráda, protože jsem to ještě neviděla a za druhý po těch vlnách, nebo vlastně už celou dobu, tam bude Jirka Mádl a bude s ním Q&A, takže na to jsem rozhodně nemohla říct ne, takže to se moc těším. A dostala jsem zpětnou vazbu k mým videím, což jsem jako ráda, ahoj Moni, že jsem vlastně neřekla žádný úplně základní informace, jak jsem se vlastně dostala sem na stáž, kde tady bydlím a takové věci. Protože mi vlastně nedochází, že na ty videa už kouká asi trošku víc lidí, než jenom moje rodina a moji kamarádi, který tyhle informace vědí. Tak abych začala nějak od začátku, tak jsem původně jsme měli ve škole nabídku, že můžeme jet na velvyslanectví do Washingtonu. Tam jsem prošla všema výběrovými řízeníma, různý pohovory a tak. A byla jsem zvolena jako náhradní a pak už se mi jakoby v rámci toho nikdo neozval, ale když jsem se ptala, jako, jak to teda vypadá, tak mi bylo řečeno, že bych mohla jet na, jako někam jinam ve státech, protože tam mají jako ještě jiný program pro 10 lidí, kteří můžou vjet do USA a do Velké Británie, protože to už není v EU, tak museli jít dát do jiné kolonky, aby tam lidi mohli jezdit. No a pak už jsem vlastně jenom hledala, kam by to teda šlo, našla jsem právě český centrum tady, poslala jsem životopis a tam ani nebyl žádný jako pohovor, nic extra, jenom mi bylo řečeno, že jo, můžu přijet, protože takhle berou každý čtvrt rok, vlastně berou dva stážisty, myslím, já jsem tady teďka jako sama, mám tam ještě jednu stážistku, ale to je tady místní a dochází tam asi jenom jednou nebo dvakrát týdně, vždycky na chvíli, možná má i home office nebo něco, ale to já nevím. No a pak už bylo vlastně všechno na mě, abych si já vyřídila všechno ve škole, našla si letenky, ubytování, pojištění, všechno. Tak jsem hledala letenky podle data, který jsem si jako sama zvolila, tak to bylo nejjednodušší. Tamhle jsem byla před chvílí a teďka se jdu projít tady na High Line. High Line jsem nakonec slezla, protože za prvý jsem zjistila, že už se tolik času nemám a už teďka razím na metro. A za druhý tam bylo úplně mega lidí, jako na začátku to nevypadalo,
ale pak tam byl úplně hluk, byla kolona vší, což je hrozně pomalu. No, takže radši jdu tady, kde moc lidí nechodí. Nebo jako chodí, ale chodí tady normálně lidi, jako po ulici. Skončila jsem ubytování. Ubytování jsem teda začala hledat na facebookových skupinách, na internetu. Nikde nic, pořád se neobjevovalo. Pak jsem našla stránku Spérum, kde jsem obepsala asi 20 lidí. Ozvalo se mi jenom hodně málo a jenom jednou teda vyšlo nakonec naštěstí a to je tam, kde teďka bydlím. Pak jsme si psali na Messengeru, volali jsme si, všechno bylo v pohodě, takže bydlím v bytě, kde jsou tři další spolubydlící a vlastně se skoro vůbec nepotkáváme, protože tam není jako prostor, ve kterým bychom se mohli setkávat kromě kuchyně a tam se prostě jako docela míjíme. A pak jsem měla ještě jednu možnost a to aplikaci Trusted House Sitting, kterou mi doporučila Ondry Segra a vlastně to bylo, že bych hlídala nějaký jako mazlíčky za výměnu toho, že bych tam mohla zadarmo bydlet. Protože prý tady v New Yorku je dost drahý si najmout nějaké jako profesionální hlídače, když by ty lidi jeli někam na dovolenou nebo za prací a neměl se právě o ní nikdo starat, tak bych tam jako zadarmo bydlela. Bohužel nikdy jsem se jako s nikým úplně nedohodla, vždycky jsem se tam třeba jako dopisovali nebo tak. Vlastně ani nikdy nedošlo tomu, že bychom si zavolali, prostě z nějakého důvodu si vybrala někoho jiného, nebo nevím, proč to nevyšlo. Teď jsem si dala ještě jeden adrenalin. Měla jsem být v centru v 4:30, teď už je 5, já jsem naštěstí tady už kousek od centra, takže už v pohodě. A psala jsem Ivaně, že budu mít zpoždění a ona, že přijde až 6:30, takže mám být úplně v klidu. No ale když jsem teda jela od té High Line, tak jsem přestupovala, to jsem věděla, že budu přestupovat na Times Square s tím, že tam je přestup 6 minut. A ne, že by se 6 minut čekalo, ale 6 minut se jde od jedné koleje k té koleji, od které jsem zase jela já, prostě jiný metro. Tak to jako v pohodě, to jsem přišla a teď mi to ukazovalo, že mám jet buď to kvéčkem nebo enkem. Tak jelo zrovna enko, tak jsem nastoupila, jela jsem klasickou trasu, jako jezdí i to kvéčko. A teď najednou to odbočilo a jelo to prostě přes most nějaký a já, super, takže to dojelo do Queensu. Teď to byla stanice, která je jako venku, tam většinou není internet, takže já jsem ani nevěděla, jak bych se dostala zpátky. Tak jsem zeptala různě lidí. No a nakonec jsem teda nasedla do enka, který jelo zase zpátky, tam jsem vystoupila. Přešla jsem na kvéčko a jela jsem klasický kvéčkem a už jsem tady. Jelikož jsem to video celkem natáhla tímhle povídáním, tak room tour bych dala až do příštího videa. Takže se máte aspoň na co těšit. Because if you talk to the young Czechs, they don't know anything about the history. And nor do the global audience. So we kept this in mind so that people understand. If there's anything that maybe turned out better than you expected? Is there anything that was actually a pleasant surprise along this this bumpy, long journey? No. It feels like we really want to get the questions from the audience now, yeah. Market v Dumbu. Sice je ještě jeden v Chelsea, což je kousek od toho, kde jsem byla včera, ale tady to mám blíž, takže jsem se rozhodla, že dneska půjdu na ten a třeba příště půjdu někdy na ten druhý. A je to takový jako vlastně blešák nebo něco v tom smyslu. Marketu měli jako spousta věcí, ale byly celkem předražený, jako měli tam prostě svetry za $50 a košile za 40, různý šperky jako za 20 let, takže takový klasický ceny, jenom to byla taková hrabárna v podstatě. No, takže nemám nic, ale bylo hezky se tam podívat, mě hezky svítilo tam sluníčko, takže to bylo fajn. Včerejší promítání bylo super. Film byl boží, na ten se chci určitě podívat ještě jednou. A pak jsme měli, pak bylo Q&A s Jirkou Mádlem a s producentkou Monikou Kristu. A pak byla recepce s vínem, tak jsem tam stála u stolku s vínama a
nerozdávala jsem ho, prostě asi lidi brali a já jsem jenom u toho stála, aby tam někdo byl. No a nakonec, než jsem odcházela, tak jsem zase dělala fotku. A pak už jsem šla domů, což odcházela jsem asi v 11, takže jsem přišla okolo půlnoci. Byla jsem na nákupu a mám dvě plné tašky zásob jídla. Vyšlo mě to na, myslím, že $45, něco takového. Chtěla jsem původně do Aldi, který je trošku jinde, ale když jsem šla z toho flea marketu, tak tam u stanice metra byl právě Trader Joe's. A tak jsem šla tam, protože tam mají taky relativně dobrý ceny a měla by to tam být celkem kvalitní. Tak co tady mám? Mám tu bagely. Na snídani už mi došly zase cereálie, takže mám tu cereálie. Kuskus. Vzala jsem si burákový máslo a koukám, že je takový tekutější. Pak tu mám sejra, cheddar. Protože jiný síry vypadají tak jako zvláštně a nenašel jsem jako Idaho nebo tak něco. A tady v té tašce je to poslední věc a to je mlíko. Protože oni mají sice jako menší tuhletu plastovou lahev, ale tohle vyjde výhodnějc. A já jsem měla první to stejně velký a už to mám skoro vypitý, takže to zvládnu spotřebovat. V druhý tašce mám sherry rajčátka. Pak jsem si vzala tady nějaký pumpkin spice cookiesky. Kuřecí maso. A tak jako když hodně se mi nebude chtít něco dělat, tak zásoby do mrazáku a to gyoza, vegetariánský knedlíčky. A butter chicken s rejží, i když rejží jsem si taky koupila, abych měla dostatek. A to je vše. Takže tohle mě vyšlo na $45, což je trošku šílený, ale zároveň mi přijde, že to mám celkem dost. Nakonec jsem dneska šla ještě do kina, do takového menšího, Metrograf se to jmenuje, kde vlastně teďka v rámci našeho programu, nebo my to propagujeme to taky na stránkách Českého centra, je týden, kdy se vysílá film, nebo filmy Ester Krumbachový a já jsem byla konkrétně na Valerie a týden divu, něco takového. A nevím úplně, co si o tom filmu myslet. Byla tam jako upíři a babička, která nevypadala jako babička, protože musela potom hrát jako mladší, no, mladší prostě, takže to bylo, já nevím, už to asi vidět nemusím, bylo to prostě zvláštní. No a tady už bych tohle video ukončila, doufám, že se vám líbilo, já jsem ho měla úplně nabitej, jsem hrozně vyčerpaná z toho celého týdne, ale zítra mě ještě čeká výlet, ale v pondělí mám volno, takže to si už odpočinu a můžete mi dát odběr, like, napsat nějaký komentář, třeba co by vás zajímalo a tak. A mějte se krásně, uvidíme se u dalšího videa.